poprosil tady Jakuba Wagnera na krátkou debatu. Máme zhruba asi 15 minut, bohužel už čeká nás potom slavnostní zakončení festivalu. Doznání. A doznání nakonec, takže nebudu zdržovat. Jakube, ty jsi to, je to teďka zrovna 5 let, co ten fond byl uveden. Zkus popsat velmi stručně, proč jsi se rozhodl, že ten fond uděláš. Jo, to je dobrý. Já jenom moc děkuju ještě stručně oku, protože my jsme vlastně po té distribuční premiéře potom, já už nevím ty problémy, ale ten film nebyl vlastně moc pak nikdy vidět. Jo? On měl velkou propagaci a já už teď přesně nemáme na to často rozkrývat, ale i Kecher se potom se mnou přestal bavit, a takže vlastně já ho po dlouhý době vidím na plátně a jsem rád, že je možný o tom trochu mluvit. No, důvody byly jasný, já jsem to původně plánoval jako absolventský film, námět, a moc dobře jsem viděl, že ten příběh nebyl nikým zpracovaný ani knižně, a dal jsem se vlastně dohromady s kolegou Hejkalem, vlastně nadšencem v této oblasti historie moderní, a s Vladimírem Ševelou, který pak vlastně paralelně pracoval na knize. Tím jsme se protnuli a musím říct, že i díky tobě, Petře, kdy jsi nám rozkryl řadu věcí v archivech, tak bychom to nedali dohromady. A takže pak jsem tím byl naprosto pohlcený. Původně to ještě mělo vzniknout jako hraný dokument pro HBO. Tam mi to určitá skupina pak chtěla ukrást, to musím říct. Pak už to, jako absolventský film jsem to nedělal, ale dokončil jsem to, protože to trvalo spoustu dlouhou dobu, než jsme se propátrali tou složkou 44503, která mě nedala spát. A obrovská, opakovaně se tam objevuje skutečně jako takový leitmotiv, a je to vlastně naznačení té obrovské dokumentace, a to je jenom vlastně dokumentace československá, existuje samozřejmě dokumentace ještě z jiných států a minimálně aspoň ty veřejné zdroje, noviny a tak dále z Ameriky. Já jsem zrovna v době, kdy jsem poprvé o tobě slyšel, tak poprvé jsem slyšel od Karla Kechra, jsem tam byl, jak jsem to tady říkal, tak říkal, už roky jako mi různí lidé nabízejí, že o mě natočí film, a teď přišel takový malý kluk, Kuba se jmenuje, a já znám jeho rodiče, já mu naprosto věřím, takže ten by mohl být dobrý, ten na mě navušuje nějakou poudu, a skončil to teda jako v podstatě velmi blbě. Já zase, když vidím ten film po letech, tak se mi nezdá, že by zase byl až tak jako radikálně jako dehonestující vůči tomu Karlu Kechrovi. Myslím si, že tam není nějaký úplně moment, který by byl vyloženě takovým jako brutálním nějakým útokem na něj nebo něco takového. Proč si myslíš, že ten Karel Kechr postupně ztrácel, vlastně bych řekl, určitou důvěru pana režiséra? No, já myslím, že jako u všech případů já jsem měl ambice, abych ještě uvedl na pravou míru, aby taková bulvární historka, rodiče neznal, znal moji matku, která ilustruje dětské knihy a pracovala v Albatrosu, a on tam potom návratu svým od roku 86-7 docházel, a samozřejmě jako milovník žen se zajímal i o moji matku, tehdy femme fatale, která hrála třeba v Němcově filmu v 60. letech, Mučednici lásky a tak dále. A já jsem byl nesnesitelný na matematiku, neschopný, tak on mě doučoval paradoxně asi 14 dní matematiku. Jsme dělali příklady z Bilouna, jo, v té vile v Břežanech, když mě bylo asi těch 12, nebo než se hlásí na nějaké gymnázium. Tak vlastně to bylo moje první setkání s Kechrem. Absolutně jsem netušil, že to takhle skončí. A s tím jsem zapomněl tu otázku, což se v těch špionských příbězích stává. Jo, proč přestala ta důvěra, která začala na tom Berlínském mostě, kdy byla ještě ta Hanna Kechr tam? Protože on musel vědět postupně, že i s Vladimírem Ševelou, jak jsme se detailně i s tebou zabývali tou složkou, takže jednoznačně nemůžeme, my jsme ho z začátku nechávali hodně dlouze se projevovat. Samozřejmě trvalo dlouho, než vůbec povolil to nahrávání samotný jenom na zvuk, ten pak se pořád opakoval ty věci. A mně začalo být samozřejmě jasný, že nebude ta otevřenost ani na straně Hanky vůbec, a na straně jeho, takže jsme zkoušeli různýma postupama. Jednak jsme ho chtěli i dostat do Ameriky,
on chtěl jednu dobu, tvrdil, že pojede do Ameriky a že se tam nechá zatknout a že všem ukáže, jak teda zase byl významný. Takže tam někdy došlo k tomu zlomu, že jsme si jako z jeho strany ta důvěra přestávala. Vy jste plánovali, že byste třeba navštívili aspoň americké velvyslanectví v Praze? Ano, ano, několikrát jsme to. My jsme plánovali i výjezd do Ameriky, to byl skutečně jeho nápad. A tam v tom filmu není řada věcí, není tam mobilním telefonem natočená hádka v Dolních Břežanech, kde mu říkáme, že mu teda zařídíme letenky a pojede. A pak jsme chtěli na vyslanectví, aby se prolnuly ty roviny, aspoň tak jako na tom mostě, aby se aspoň tady ukázalo, jak na něj reaguje ta americká strana po těch bezmála 30 letech, 35 letech. No a k tomu nedošlo a pak už po tom střihu on prostě nechtěl jakýmkoliv způsobem participovat potom na třeba diskuzích, jo. Na Jihlavském festivalu to bylo uvedené ve velkém sále narvaném. Ještě nedodělaném stavu. Nedodělaném stavu určitě, ale už tam byl on fyzicky přítomný. Jeho žena si absolutně nepřála vystupovat, proto je tam černý čtverec. Nepřála si jakkoliv participovat a za vlastně a on vůbec, kdyby se účastnil diskuzí, bylo by to, to by bylo podle mě to, co bychom potřebovali všichni. Já myslím, že Pozbelům ho pak ještě natočilo, můj kamarád Petr Michal natočil s ním ještě hodinový rozhovor do Pozbela, ale myslím si, že to je pořád ta opakující tendence. V podstatě v té době, co byl kontrol uvedem v té hlavě, tak ty návštěvy skončily, i když no. Jako mě nepovažoval za člověka, který by byl zodpovědný za ten film, ale už vlastně jako nebylo možné pokračovat v nějakých rozhovorech a těch bylo jich skutečně hodně, takže já jsem taky nahrál opravdu možná desítky hodin, ale když to potom člověk shrne, tak vlastně zjistí, že se to stále opakuje, že to je to, co jsi říkal, no. On si hraje na takového peacemakera, to, co vlastně na konci tam říká toho tvýho filmu, tak to opakuje dokola, odmítá mluvit vlastně o nějakých konkrétních věcech. Já jsem ho vlastně jako donutil k tomu, nebo donutil jedinkrát jednou, když jsem přinesl nějaké dokumenty, o kterých vůbec nevěděl, že existují, které jsem úplně náhodně našel, a to bylo jeho vlastně udání na spisovatele Nesvatbu, těsně před vysazením, kde státní bezpečnost si ověřila, jestli je ochotný teda dělat věci špinavé, řekněme, a když on to potom četl, tak z toho byl šokován, protože to neznal, že se to dochovalo, tomu nikdo vlastně jako do té doby nepřinesl, on znal ten spis té rozvědky a potom si myslím, že to byla jediná situace, kde jsem ho viděl jako takového zaskočeného a že byl schopný jako něco říkat i o těch příslušnících STB a tak dále, ale jinak v podstatě si to opravdu velmi hlídal a velmi ostražitě, bych řekl, to zužoval na nějaké otázky diplomatického vyjednávání ve prospěch lidstva, že to hodně skrý. My jsme mu dali ten prostor na závěr, jsme ho přivedli s tou Hankou do toho takového inkriminovaného prostoru vyšetřovny, kde viděl všechny ty spisy, on poprvé takhle ty své fotky v tom výtahu a tam v té místnosti a já jsem po něm chtěl, aby řekl tu zpověď, ale stal se z ní ten vlastně určitý canc o bipolárním světě z mýho pohledu, jo. Tak já jsem mu dal prostor, řekl jsem, aby on si to tam dost promýšlí, my jsme ho natáčeli během toho, jak mu to jede tou hlavou, ale vlastně řekl zase to víceméně samý. A možná při nějaký příležitosti jiný projekce se bych pokusil ještě z nějakých ho zkusit kontaktovat na nějakou diskuzi, protože to si myslím, že by teď zase odstupem 5-6 let třeba další. Já jsem s ním tehdy mluvil, zajímavý. Když ten film si uvedl a docela dlouho a on teda skutečně, nebo to bylo po té hlavě a on skutečně byl hrozně rozčílený a vlastně ty jsi mu vyšel trošku stříc, nějaký jeden, myslím, moment. Ano. Který byl takový citlý, osobně se vystříhnul. Z těch sexuálních orgií tam ještě je víc, se o tom mluví delší dobu. To je jeden případ, možná ještě jeden, teď si nespomínám, ale... Ten se týkal, myslím, prostě nějakého nenarození dítěte, aby jsem to řekl úplně jako citlivě. Ano, něco takového. No. Tak, myslím, že ten film je ale zajímavý také tím, že ukazuje jako velmi složitý a komplikovaný svět tajných služeb a mluvím jako v tom plurálu záměrně, že se to netýká vlastně jenom práce těch československých služeb komunistických, tam vlastně je to poměrně ještě relativně snadný, když je obrovské množství dokumentace, ale velký problém je KGB a ještě větší možná ta americká tajná služba, FBI a tak dále.
tam vlastně do dnešní doby jsou akorát ty nahrávky vaše, které jste nahráli v Americe. Vy jste se pokoušeli, si pamatuju, získat také dokumenty, jak to dopadlo? Tam to vlastně nedopadlo, jo? Ta komunikace nedopadla, ale v Rusku jsme se podle mě pokusili najít nějakou stopu, dokonce Vladimír komunikoval s nějakýma zástupcema těma archivu i písemně, i tam je nějaký nahraný video, telefon, a není... Mluví tam bývalý šéf KGB Kručko, úplně opačně oproti těm lidem, kteří se podíleli na tom případu z americké strany. Naopak Kechra tam jako vyzdvihává, Američani říkají, že spíše druhořadý, možná ještě nižší agent. Jaký je tvůj názor? No, já mám nejradši ten názor toho právníka, jako Fierera, který teda hodně zpochybňuje roli té Hany, ve kterému my žádný důkazy nemáme. A názor je, že asi se to tam někde lámalo na tom Second Red Spy. Tam bych já bych se k tomu klonil, že určitou dobu měl ten význam možná chvilku první ligy, kdybych takhle jako to řekl, ale pravda je dlouhý období. Je tam takový jako záznam, jenom myslím velmi zajímavý, sekvence toho filmu, kde navštívíte vlastně ty čtyřkoly, to znamená tu konspirativní vilu, kde byl vyslýchán, kam přijel Kalugin, jako velmi významná postava KGB, což svědčí o tom, že skutečně ten Kechr jako význam měl mimořádný, že se nedá, jako, bych řekl, jako to takhle jako odbít jako několika slovy, tak jak jsme tam slyšeli od toho jednoho z Američanů, myslím, že Martina. Toho lovce, takzvaného lovce špionu. To si taky nemyslím, že se to dá takhle schodit, myslím, že to třeba bylo kratší období, než on tam je 19 let aktivně vlastně pod to vysazení, ale myslím si, že reálně ten význam mohl být pěti let. Dáme prostor divákům, snad bych řekl možná za sebe, že vlastně po těch opravdu řadě návštěv a i po tomhletom filmu a po knižce Vládi Ševely, který napsal si myslím velmi zajímavou knihu, tak a ještě několika prací Pavla Žáčka bych připomněl, že se věnoval také řekněme takové vědečtější pozice dokumentům rozvědky, publikovali některé neznámé věci, tak se mi zdá, že ten Karel Kechr vlastně tím největším nepřítelem jeho byl on sám. Vlastně, psychologický rozměr v tom, co jsme že to vlastně jako to, že on sedí v Břežanech, prostě nemůže do těch Spojených států amerických, který miloval, kde dosáhl skutečně jako úspěchu, třeba že vystudoval Kolumbii u Břežanského, byl skutečně velký úspěch. Teď tam někde sedí, prostě nikdo mu nedá pořádnou práci, stárne a v podstatě pomalu upadá do zapomnění. Rozhodně bych dal takový prostor, jediný malý detail ještě, já mám potřebu to říct, protože jsme tak uváděli Bondyho v hlavě takový rakouský dokumentaristů film a tam je málo zmíněný, že opravdu šlo, že on chodil s tou Honzou, zmíní se Honzou Krejcarovou, skutečně celou Mileny Jesenský básnířkou, která měla řadu milenců a mimo jiný jeden z nich byl Kechr, myslím, že mu napsala i jednu báseň, kterou jsme nenašli. A to je ten taky spojitost s tím Kafkou a tomu hrobu, tak to je všechno. No, my chystáme se to... ke Bondymu velkou knihu s Mirkem Petráškou, takže tam se taky objevuje ta Krejcarová. Tak, nějaké dotazy k filmu? Nějaký komentář? Jo, tamhle vzadu nevidím. Bylo možný tam... A už vidím Kristýnu Vlachovou, tamhle vzadu si bylo možný mikrofon. Dostal. Kristýno, ty jsi tady celý den, od rána, jeden dokument za druhým a pro tě obdivu, jakou máš. Děkuji. Já bych měla dvě věci. Protože bydlím 6 minut od domu Vinohradská 108 a 3 minuty od domu, kde bydlela Dana Jandová, tak se vás chci zeptat, jestli si nemyslíte, že je škoda, že oproti Vladimíru Ševelovi jste teda tu postavu Dany Jandové úplně vynechal. Myslím, že je strašně jako důležitá figura. To bylo za prvé. A za druhý, jestli znáte
záznam soudu, točila to Irena Krausová v České televizi, v Československé televizi, hned po sametové revoluci se vrátil taky Alan Levy, teda ten se vrátil ještě v listopadu 89 a vydával tady Prague Post, anglicky psaný noviny. A jednoho dne se v těch novinách, jako víte to, víte to, nebo nevíte. A jednoho dne se v těch novinách, už končím, jednoho dne se v těch novinách. Bylo možný spíš ten dotaz položit. No právě. To jsou ty dva dotazy. Já jsem zapravil odzadu, ten soud, nevím, přiznám se, nevím spoustu věcí přesto, že jsme v tom leželi dlouho, ale tu druhou, tu postavu, tam my jsme vynechali tolik postav. Uvažuje se o tom, už tehdy se uvažovalo po dokončení, máme mnoho materiálu, který není použit, který je podle mě velice zajímavý, mimo jiný s několika řídícíma orgánama, teď nevím, s Povrajchem konkrétně, který zemřel. A nedalo se to do toho sestřihu, už takhle to je podle mě velice objemný a plný informací, ale je možnost nějakou minisérií případnou pro televizi nebo jakoukoliv online platformu třeba něco takového střihnout a tam by se pak ty příběhy dostaly. Není tam příliš rozkrytej, podle mě ještě mnohem zajímavější, teda když se bavíme o hierarchii, ten nejzásadnější postava pro mě je ten řídící orgán FILA, který zmizel. To je obrovský, to je opravdu... Že nelegálně opustil republiku a byl spolupracovníkem světa. Tam nechci to vůbec naopak schazovat, jakýkoliv příběh v té špionážní síti je podstatný svým významem. Jana Klokočníková nepromluvila, kontaktoval jsem jí, říkala, že v životě nechce s Karlem Lukachrovi slyšet těch důvodů. Já už se teď nevybavím, kolik všech těch postav jsme mi kontaktovali. Dostaly se tam takové ty aférky po listopadu 89. Ano, bylo by to... Pak je vyslýchali v těch Karlových Varech, kde to je úplně obludný, zase ta práce té rozvědky, kde se baví o každém souloži v hotelu, o každém centimetru jejich pohybu. Takže myslím si, že by to stálo za to restartovat možná nějakou tu odbornější i s výkladem historiků televizní formát. No. Budeme velmi rádi, když tomu dostaneme i příležitost třeba v rámci muzea, takže já moc děkuju, že jste přišli na film. Omlouvám se, že už nastupuje kapela, která bude doprovázet slavnostní zakončení festivalu tady v Bioboko, takže vám velice děkuju a děkuju Jakubovi Wagnerovi za to, že jsme tady mohli promítat jeho výborný film. A děkuju za tu tady akci a příští rok to podpoříme. Takže tak, děkujeme.